Milí přátelé, přeji vám krásný den. Vítám vás ve třetím díle takové série o písemném sčítání. Dneska se podíváme na to, jak se sčítá s přechodem přes desítky. A protože video je určeno pro žáky třetích tříd a pro ty, co jim to třeba moc nejde, tak si to budeme ukazovat s používáním prstů. Pojďme se na to podívat. Tak já nejprve napíšu takový příklad, který už jsme třeba počítali dřív. 31 plus 28. Písemně sčítáme pod sebou. Už víme, že vždycky začínáme tady dole u těch jednotek a od spoda nahoru. 8 plus 1, to je lehké, to je 9. 2 plus 3, to je taky lehké, to je 5. Výsledek je 59. Co když ale bude příklad vypadat takhle? 34 plus 28. No a teď, když budeme počítat, tak začínáme 8 plus 4. To znamená, máme 8, 9, 10, 11, 12. Přidali jsme 4 a máme 12. Jenomže my těch 12 nemůžeme napsat sem pod tu osmičku, tam máme jenom jedno místo. Takže mi na to jedno místo pod osmičku zapíšem jen tuhle dvojku a tahle ta jednička, ono to je vlastně desítka, tak ji musíme započítat do dalšího sloupečku jako desítku. To znamená, my to děláme tak, že si řekneme 8 plus 4 je 12, napíšu 2 a jedničku si držím. Přidám tu jedničku sem k té dvojce, to znamená, tuhle jedničku přičteme sem k té dvojce a dostaneme trojku. No a potom 3 plus 3 je 6. Takže výsledek takového příkladu je potom 62. Vyzkoušíme si to ještě na asi dvou příkladech, takže tohle smažeme. Teď si to ukážeme jenom v takovém rychlejším provedení. Takže píšu 45 plus 29. Podtrhnu a sčítám. 9 plus 5, či 9, 10, 11, 12, 13, 14. Je to 14, napíšu jenom 4, jedničku přidáme k té dvojce. Takže budeme mít 2 plus 1 je 3 a plus 4. Mám 3, 4, 5, 6, 7. Výsledek je 74. Zkusíme ještě jeden příklad v tomhle videu. Napíšu například 26 plus 37. Podtrhnu a sčítám. 7 plus 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Napíšu trojku. Jedničku si držím. 1 a 3 jsou 4 a 2. 5, 6. Čili mám tady dohromady 63. Tak, to by v tomhle videu stačilo. Ukázali jsme se, jak se to provede, když překročíme desítku a v příštím čtvrtém díle si zkusíme vypočítat 7 příkladů na procvičení. Zatím se s vámi loučím, přeji vám hodně úspěchu ve škole a nashledanou příště.